Závodníci jsou dnes na Krupce, tam je ale zbytečně silný vítr s až desítkovými nárazy. Krušné hory jsou dost ploché, takže silný vítr jen škodí. Proto jedu raději na ranu. Po rozpačitém začátku jara je konečně parádní den. Na startu jsem pozdě, křídla mají vytočeno už v 11. Ale možná to je dobře, den se rozchází pomalu. Zpočátku chodí maximálně 1,5 stoupáky s dostupy do 1300. Až teprve někdy v půl čtvrté nacházím nějaké trojky s dostupy nakonec do 2000. Až ke kružkám to jde poměrně dobře. I přes nízké dostupy se mi celkem daří držet výšku. Ale kružky je s malými dostupy přeskočit těžké. Zaseknu se pod výškou 850 a musím letět až ke Krupce, chvíle mi i trochu proti větru. Kurva, do prdele ty vole, zas těch 850 posraných ty vole. Furt dokola ty vole. Tam se konečně daří nabrat dost na pokračování do Německa. Když vytočím, tak pod sebou vidím názornou ukázku, proč dnes Krupka nebyla dobrá volba. Údolí vedle startu je velmi nízko křídlo, které se snaží protlačit proti větru před kopec. Při mé další otočce už visí na stromě hluboko v lese. V Německu se den konečně rozchází a i když mi několikrát zbývá jen posledních pár set metrů výšky, tak se vždycky před místem, které bych už nepřiletěl, typicky lesem, nějak vyzvedám. Tak to si končíme, protože tento les nepřeletíme. Kvůli drážďanskému prostoru musím letět trochu bokem na vítr, ale na Zenu to není tak strašné. Poprvé v životě se mi daří prostor obletět a protáhnout se asi 5-kilometrovou škvírou od delšího prostoru. Ale pak nastává oblast s obřími rybníky a lesy bez jakékoliv civilizace. Všechno se na ní zastěňuje, tak se to před velkým rybníkem rozhodnu posadit. Ty vole, tady se to nějak dekuje do prdele. Němci, to si neumíte tady zařídit sluníčko. Ale nechce mě to pustit dolů. Nějakou dobu rybník nedobrovolně svahuje. Teplejší vzduch pevniny se o studenější vodu zvedá a já spolu s ním. Tady svahuju ty vole jezero. To je prdel. Svahuju jezero. Až sérií ostřejších zatáček se mi podaří vyklesat na přistání. Na cestě zpátky je nejtěžší první míle. Stopuji hodinu, i když jsem na dobrém místě. Silnice je asi moc frekventovaná a každý si nejspíš řekne. Tomu může zastavit každý. Staví až milý rybář, který mě bere na nádraží, odkud dvěma vlaky a Flixbusem jedu do Prahy. No tak, to byla dobrá trefa. Hezký.